Vážení, je to tady. Je to tady. Můj první oficiální merchandise pro tenhle kanál. No, pojďme se na něho podívat. Krabice jak slon. A v této krabici se ukrývají první, ne obyčejná trička, ale fakt super parádní dresy s originálním jedinečným popiskem, který má svůj skrytý motivační význam. Za chvilku se na něho podíváme. Já se na to moc těším, krabice těžká kráva. A nebudem to prodlužovat, prostě pojďme se podívat, jak ten merchandise vypadá, jak ty dresy, které si můžeš koupit už brzo na 21.cz. Tak co to je? Co to je? Nůž, krabice. Tak, jdeme na to, jo. Hlavně opatrně, nepořežu něco, co pořezat nemám. OK, odkládáme nůž a jdeme se na to. Ježi, já jsem napjatý, mám to vůbec otevírat? Nemám to radši nechat zavřený a nechat to tady ležet a představovat třeba jenom, jak to vypadalo? Mám to fakt otevřít? Dobře, dobře, slyším, že chci, že bych to otevřel. Aha. Fakt je to tam. Je to tam. Hohoho. Tak se pojďme podívat, co je tam napsané, jak to vlastně celý vypadá a o co tady běží. Tak tady jsou. Hádej, kolik je tam kusů? Odpověď správná je 50, protože tohle je první limitovaná edice Charlieho Greenberga k tomuhle YouTubeovému kanálu, takže jich je jenom 50, protože těch limitovaných edic bude pravděpodobně bývat víc a tohle je taková první pilotní vlna, tak jenom ať víš, je jich prostě jenom 50. Myslím, že to je rozdělený na, že tam je 20 esek, 20 emek a 10 elek. Takže pokud je tvůj velikosti třeba elka jenom málo, jako třeba na chytání nebo tak, tak bys měl rozhodně rychle skočit na 21.cz a rychle objednat svůj kus, protože moc jich nebude. Bude to rychle pryč. Ještě než se na to podíváme, tak ti chci vysvětlit, proč jenom 50. Fakt je to limitovaná edice. Není to o tom, že bychom neuměli nechat vyrobit 100, 200, 500 nebo 1000 těch dresů. Ale je to limitovaná edice a záměrem je, aby tohle konkrétní triko mělo jenom pár lidí. Aby to bylo něco unikátního, jedinečného, neopakovatelného. Takže proto jenom 50. A jak jsem říkal už před chvilkou, těchto limitovaných edic bude v roce pravděpodobně přibývat. Bude jich víc, pokud se to ujme, pokud si budete chtít tyhle dresy trika koupit, pokud budou rychle pryč, no tak přirozeně uděláme další a budou zase vypadat jinak a budou nějakým jiným způsobem zajímavý a bude na nich něco zase novýho, takže každý z vás může mít naprosto unikátní triko, který říká, hej, já miluju florbal, sleduju Charlieho Greenberga a prostě mě to baví a dávám do toho všechno, je to něco, co fakt mě naplňuje a přesně tohle triko má říct. Tak já si nějaký to triko na sebe možná vezmu, abys vlastně viděl, co na něm je, co říkáš? Tak to je ono. To je ono. Dnes jsem lepší než včera. Charlie Greenberg, logo, znáš ho. Ze začátku videa, jasná věc. Dnes jsem lepší než včera. A proč zrovna tenhle nápis s tím krásným velkým balónem, to už není balónek, to je balón na pozadí, proč zrovna tahle informace? Už si spoustukrát na tomhle kanálu slyšel, že mluvím o tom, že i přesto, že nejsem nejmladší, i přesto, že už mi je skoro 30, a tak se pořád snažím zlepšovat, pořád se snažím na sobě makat, abych každý den, po každém tréninku, po každém cvičení, po každém posilování byl o malý kousek lepší, než jsem byl včera. A tohle triko to jasně říká. Říká, že na sobě makáš, že to, co děláš, tě baví, že do toho dáváš tu energii a že postupnýma malýma krokama směřuješ ke svému cíli. Že víš, že to není o tom, že najednou se z tebe stane hvězda přes noc, ráno se zbudíš a najednou jsi nejlepší fotbalista na světě. Tohle triko říká, že ty víš, že každý den na sobě kousek zamakáš a zlepšíš se. A třeba za půl roku, nebo za rok, nebo za dva zjistíš, o jak obrovský kus se posunul, protože na sobě neustále pracuješ. Vylepšuješ možná svůj střel na bránu, možná vylepšuješ svoji nahrávku, možná vylepšuješ to, jakým způsobem chytáš a jaký máš základní postoj. Cokoliv. Cokoliv, co zlepšuješ, tak děláš každý den malinkatý krůček za krůčkem, abys došel ke svému cíli. A tohle triko to říká. A tohle triko ti to má připomínat, abys věděl, proč to vlastně děláš. A jakým způsobem to děláš a kam vlastně chceš dojít. Chceš být prostě lepší než včera.
A toho lze docílit několika způsoby. Možná dáš o jeden gól navíc, možná dáš lepší nahrávku, možná dáš jeden zázračný zákrok navíc. A tohle všechno narůstá a ty každý den na sobě makáš. A tohle má přesně tohle triko říct. Takže dneska jsem lepší než včera. Ti připomíná, že až budeš v tomhle triku se potit na tréninku a budeš makat, co nejvíc to půjde, tak se na to podíváš třeba do zrcadla nebo sám na sebe řekneš si, jo, dneska jsem o malý kousek lepší, než jsem byl včera a stojí mi to za to. Tohle mě motivuje. V jednom z předchozích videí jsem ti ukazoval speciální odkaz, který na 21 mám. Bylo to 21.cz/Charlie. Tady se to zobrazí. A na tomto odkazu najdeš ode dneška i tenhle merchandise. Najdeš tam i tyhle trika, který si můžeš koupit. Opakuju, jich jenom 50 kusů. To znamená, objednávej rychle, protože dost možná rychle taky nebudou. Najdeš tam cenu, jak rychle ti to dodají, všechno to bude na 21 napsáno. Dost možná, když o tom přemýšlím, tak možná uděláme i nějakou soutěž o jeden kousek. Uvidíme. Já si jeden kousek sleduji. Jedno M-ko si nechávám, dávám ho bokem, nebude v té krabici, kterou budu posílat do 21, dávám ho bokem, abychom mohli udělat special soutěž, třeba s podepsaným tričkem. Tohle jedno M-ko dávám bokem. Uvidíme, jestli to bude vhodná příležitost, jakou soutěž bychom k tomu mohli udělat, co zajímavého bychom mohli podniknout, aby tohle tričko mohlo jít do akce, aby mohlo jít třeba zrovna za tebou. Takže tohle sleduj, odkládám bokem a zůstává tady u mě pro nějakou vhodnou příležitost. A další 48 triček, protože jedno si samozřejmě nechám já, protože je skvělý, tak další 48 triček, nebo spíš dresů, putuje do 21 a ty si můžeš koupit od teď hned, od téhle chvíle skočí na 21 a můžeš objednávat. Na tohle triko můžeš uplatnit samozřejmě slový kód FH21 a když už v tom nakupování budeš, tak si můžeš třeba rovnou koupit nový míček, omotávku, potítka, štulpny, nějaký kraťasy nebo třeba rovnou florbalku, abys odstartoval svoji novou éru toho být lepší, než jsi byl včera. A to i třeba jako brankář, můžeš si koupit nějakou součást svého brankářského vybavení, aby se zase posunul kupředu, abys měl zase takový ten pocit, jako jo, fakt do toho jdu, dávám do toho maximum, tohle je to, co já chci dělat, tohle je to, co mě baví. A to, co jsme tady dlouho neměli, podíváme se na detailní záběry. Takže teďka následuje krásná videosekvence záběru tohohle trika, ať si užiješ každý propracovaný detail, protože je úplně super lehký, prodyšný, já si myslím, že odvádět pod bude úplně na jedničku a že ke všemu prostě má geniální zelenou barvu Greenberg, chápeš? A já se na to moc těším, až si ho vyzkouším v praxi. No ale teďka se pojďme podívat na ty vážení, tak tohle je ono. Tohle je první merchandise tohoto kanálu, jenom 50 kusů. Dnes jsem lepší než včera a připomínej si to, protože to za to stojí. Tohle je ta cesta k úspěchu, tohle je ta cesta k velkému tvému vysněnému cíli, být lepší, něčeho dosáhnout. Třeba hrát za repre, třeba hrát Superligu, kdo ví, jaký je tvůj sen, to víš jenom ty. A tohle triko ti připomene, abys k němu směřoval každý den. Samozřejmě, mysli na to, že když už budeš na 21.cz, tak můžeš využít slevový kód FH21, abys dostal 10% slevu. Pokud si pro tohle triko, pro tenhle dres přijdeš i na prodejnu 21 v Praze, tak můžeš slevový kód FH21 na 10% slevu využít taky. Jde to i na prodejně. Tak tohle je ono, tohle je náš první merch. Lajkuj tohle video, odebírej tenhle kanál Charlieho Greenberga a spolu se zase uvidíme u dalšího florbalového videa a zatím teďka hopet šupec na 21.cz a objednávat. Zatím se mějte, čau!